Měsíce květen, červen, ale i část července nebudou pro motoristy v našem městě úplně ideální. Vedení města totiž chystá poměrně značné investice v oblasti opravy komunikací. Opraven by měl být povrch na Lidické ulici, od bývalé knihovny až dozadu téměř k odbočce k zimnímu stadionu. Plánována je rekonstrukce v Májové ulici mezi ulicemi Borecká a Horská, zaměřená na vytvoření nových parkovacích míst vzhledem k jejich velkému nedostatku. A k dalším rekonstrukcím patří i Palackého ulice, kde se již práce rozběhly. Následovat bude i zbývající část Májové ulice, navazující na tuto lokalitu.